Zdarec lidi, tady Mrčík, vás vítám u dalšího dílu Let's Play ze hry Empire Total War. V první řadě asi ukončíme tento tah, protože nejsou peníze a bez peněz to opravdu nepůjde. Jinak se podíváme ještě teda, jaké jsou naše technologie. O, jedno kolo na tohleto okopávání zahonků, co to jak se jmenuje, čtyřpolní hospodaření a jedno kolo na utilitarismus, jasný. Takže, konec tahu. Počkáme si na naše armády, až se nám dostanou tam, kam se dostat. Mají tady, koukám, že Azerbajdžán, nějaká armáda nám tam pochoduje, to se mi úplně nelíbí. Každopádně, co jste jim psali v komentářích, je, ať zkusím třeba uzavřít se Švédy mír, což úplně nevím, moc se mi nechce. Já bych se opravdu rád pokusil vylodit v tom Finsku a možná potom bych mohl přistoupit na mír. A co ještě dál? Pak, že jo, samozřejmě tažení skrz Osmanskou říši bude pokračovat. Jo, pak jste jim psali tohle, ať něco udělám s těma chuligánama, no, už se na tom bude pracovat. Hned v příštím kole tam pošleme agenty, protože už mě vadí, jak mi tady fort lezou ty hajzle. A to je zase nějaká armáda, nám tady oblejzá a bude nám plenit naše statky. A to se nám vůbec nelíbí. My s tím zakročíme, nebo nějak s tím zatočíme naopak. Jen co to bude možné. Takže Mogulové, to mě nezajímá, Hanover taky ne, Dánové taky ne. Počkáme si pěkně na náš tah. Barbaři, co pak zase přinesou tu svoji nesmyslnou návrhu. Nechci mírovou smlouvu. Váš návrh se mi vůbec nelíbí. Tak. O, tohle se mi nelíbí. Co jste zač? Fuj, Tajkso. Ale mlč. Nepřátelský nájezd Basra. Co si, mameluští zbouřenci, jo, víra, asi, co, víra se vám nelíbí, já ti dám, chuligáne, já ti dám, jen tak nedostaneš, kolik vás je, já zdost, hele, já si počkám, snad, brzy, no to doufám, že jsou v míru, jestli ne, no to se mi vůbec nelíbí, ha, aha, no. O, technologie, super, super. To necháme zatím být, ale objevuje se nový přístav. Jo, ústý, já chci jaký? Místní rybářskou oblast, co nám to přinese? Abych ještě nikde nemám rybářskou oblast, chci rybařeň. A nebo možná tady by se nám spíš hodil možná nějaký jinačí přístav. O, co takhle vylodění u Osmanu. Co můžeme dělat za... Ale já pomoc takových, jako moc nějakých dobrých lodí nepotřebuji. Takže já bych udělal asi snad nic neskazím rybářskou oblastí. Počkej, ještě to zruším. Ještě si chci podívat, co nám tohle přinese. Plus 200 oblastí regionu. Na druhou stranu kupecký přístav. A ten asi nebude mít takové dobré lodě, co? Šalupa, briga, India, lehká galéra. A tady je galéra, že jo? A tady máme, že jo, samozřejmě pouze lepší lodě. Galera. Jo. 1032 a třeba tak ušuj. Tady máme třeba tu, já nevím. No. Ale já si myslím, že by bylo jakože rybařská, že by to bylo takový zbytečný trošku. Já bych naopak udělal asi ten kopecký přístav. Myslím si, že to je taky rozumný přístup k tomu, takže to bych do toho šel. Padouch. Padouch kde? Někam sem, kde by mělo být ti chuligáni. A oh, východní učenec. Hajzle, jdeme po tobě, jdeme ti po krku. No, seznamy. Chci ještě jednoho vraha. Vrahu, kde jsi? Padouch. Kazaň. Finsko. Tak, Finlandia. Jo, vlastně ty nám tady špehuješ, nepřítele. OK, to necháme bejt. To necháme špehovat. Tady opravíme. Ale jednotky nějaké tady jsou nebo nejsou. O, jednotek je tady koukám docela dost. Nechali jsme je převerbovat. Protože jsou víceméně téměř doplněné. Já se doplním manuálně.
A některé asi už pošleme do lodí, takže necháme doma vás, vás třeba, necháme doma nakošuje, počkej, ještě potřebuji dělat takhle. Takhle trošku smíšení. Takže vezmeme si vás, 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 vás nechci. Takhle bych to udělal. Co? Něco tam zase nechám. Aby lidé náhodou, aby to tam nějak se nebouřilo. Na druhou stranu vypadá to v pohodě celkem. Jak jsme na tom tady s vírou? Ortodoxní. No, budíš, dá se to zatím. Takže, loďstvo. Nechci obchodní trasu, chci vylodění. Chci vás vyhodit zde. Jednoduše, ne, já jsem vás chtěl poslat do těch lodí, co? Tady. Jo, dobrý. Takže, námořnictvo. Ono, co jsem právě nechtěl úplně, já jsem chtěl to... Vojsko. Jak vás spojím? Šajze. Tak jinak. Když to nejde takhle, tak to musí takhle. No vida. Je to tam. Takže vyloďte mi je. Vyhoďte mi je. Zde. Přímo u jejich hranic. Peng. Útok. Nejde to teď. OK, chápu. Tak. Ty budeš tady čekovat, jak to tady vypadá. Armáda. Infiltrovat. Nemůžeme to infiltrovat, protože to nestihneme v tomhle tahu. A každopádně tohle můžeme zkusit nalezen agent. Tak nic. Nevadí. Každopádně mi se nelíbila jedna věc a to je tady. No tady. Protože Perzie se mi vůbec nelíbí to, co dělá. A to vůbec, jakože vůbec, vůbec se mi to nelíbí. Klášterní škola může být. Malá. Co to je? No to fuj. Jo, to je na cizím území, už jsem se lek, že u nás, na našem území je něco takové, nějaký takovýhle hnus. Hnus fialovej, to ne, co? Už jsem se lek. Tak, ještě se podíváme na výzkumy. Výzkum a technologie. Co vynalézáme? Sušení dřeva na vzduchu, může být. A tady zkoumáme co? I společenská smlouva, co to je? Národní prestiž, 10% výzkumu technologií, ale trvá to jen dva tohy. Ne, netrvá to jenom, tohle trvá. Jo, takhle, počkej, počkej, tak co to teda trvá? Trvá dva tahy. Nedostatku, jo, může být, nedostatek potravin, to je takový, taková hrozba obecná. Fajn, když budou lidé mít co jíst, pro mě to bude akorát bonus. Kam tě pošleme? Ukažte mi, jak je to tady s vírou. No, tady je to takový jakože všelijaký, no, já bych tě asi nechal zde. Kdy budeš? Ježíš nenechal, teď to není náš misionář. Ale misionáře můžeme udělat třeba tady, ne? Teoreticky už bychom měli. Co? Vlastně tady to není jako šogun, jsem zapomněl, že tady se nám generují automaticky naši výrozvěstové. No, v každém případě, co uděláme tady s těma jednotkami? Protože vůbec se mi nelíbí to, co tady dělají. Polsko, Litevsko, fajn, ale... jakože tady ty jednotky, které se blíží k našim hranicím, jedna jednotka, druhá jednotka, tady někde má třetí jednotka, to jsou máme určitě zbořené, tady je třetí jednotka, to se mi fakt vůbec nelíbí, mají děla dokonce, a nějaký granátníky, pěchotní, ne, pěchota, ne, tak to nejsou granátníci, ale vypadalo to tak, to se mi vůbec nelíbí, každopádně pokud zautočí, tak budeme muset být připraveni na útok, a jakože snad na útok připraveni jsme, doufejme, tak. S čím chtějí udělat? Jo, to je v pohodě, to mě vůbec netrápí. Absolutně ne tohle. Přestavíme, nebo opravíme a myslím si, že jsme připraveni jít do dalšího kola. Teoreticky už vlastně můžeme tady udělat další, nemůžeme, selektivní křížení. Tady taky bychom mohli, ano, tady můžeme asanace, ukaž, počkej, ukaž, co mi to. 300 bohatství regionu, minus jednaké spokojenosti z industrializace. Jo, jasně, no tak co se dá dělat, ale každopádně budou mít víc sídla. A to je, myslím si, hlavní, poměrně důležitá věc. Čtyř půjde. Jo, na to nejsou prachy, já se říkám.
Pro čtyřpolní hospodaření už máme. No to je jedno. V každém případě. Konec tahu. A opravdu jsem zvědavý, jak se zachovají nejen ti Švédové tentokrát, ale jak se zachovají už i, jak se zachovají, jak se zachová Perzie, jak se postaví k těm našim hranicím, protože to, že zatím stojí na hranicích, je v pořádku, ale to, že překročí ty hranice, je poměrně velká hrozba. Myslím si, opravdu se mi nechce válčit, nebo nechce se mi s ním válčit zrovna v tuhle chvíli. Samozřejmě dřív či později by na to došlo, že brání nám v cestě do Indie, ale to se mi opravdu nelíbí. Švédové, to mě zajímalo, co se chystá u Švédu. Opět, no tak my na ně tak asi zautočíme tady z té Karelie, pošleme armádu, která je spacifikuje, protože se mi nelíbí, jak mi furt tady ničí naše statky. Lidem se to taky nebíjí, když vás někdo zabije jednou v pohodě, když vás zabijou dvakrát, už to zamrzí a třikrát, tak to je velice nepříjemné. Takže, jo, ukaž mi, kde to je, to chci vědět, protože, jo, jo, OK, OK, mlč, tak, jasně, chci to postavit, jsem pro tohle všechno, z toho mám prachy akorát, mně se to určitě vyplatí, tady koukám, že je hodně takovýhle zemědělských oblastí, já jsem pro, jedno kolo prostě do toho zainvestujem, proč ne. Jedem dál. Vojsko. Tady aristokrat. Tak, já jsem se chtěl podívat. První věc, než na to zapomenu. Jsou agenti. První agent, padouch. Padouchu, kde tě mám? Ano, ty jsi vlastně tady u těch nepřátelských hranic. Sabotáž, infiltrovat, nezájem. To úplně nechci. Takže, co tady máme z jednotky? Z jednotky. Nemám tady bohužel generála. To mi úplně, to se mi úplně nelíbí. Ale nepřítel má pouze tady dělá, to je v pohodě. Pak má jenom nějakou jízdu, takže to by mě příliš trápit nemělo. Takže jdeme do útoku, co? Zkusíme požádat kapitulaci, kapitulace odmítnutá, jasně, to jsem čekal. Takže na naší straně 545 mužů, na straně nepřítele pouze 274 mužů. Známe KD formaci, neměl by to být příliš velký problém nepřítele zničit, koukám, že to je nějaká domobrana, jasný gang. Pak ta děla, nejdřív se asi postaráme o děla, na který pošleme... na který pošleme naši jízdu, že jo, ta je rychle se o to postará, nenecháme je dostat se dostatečně blízko, aby nás mohli ohrozit, takže jednoduše na ně zautočíme, spacifikujeme velice rychle. A potom nás čeká co? Pravděpodobně na nás ta jízda nepřátelská nebude útočit, pravděpodobně, nebo teda myslím si, že zůstane za hradbami. Každopádně, pokud by zautočili, by to byl jediný bonus, protože my známe karé formaci, samozřejmě bychom nalákali do také nějaké pasti a o nepřítele bychom se postarali, což by bylo úplně nejlepší řešení. Každopádně, myslím si, že to se nám nepoštěstí. Na druhou stranu, pokud obsadíme hradby, protože nemají příliš co, čím to bránit, tak je vlastně postřílíme snad z těch hradeb, takže myslím si, že tato bitva by neměla být příliš obtížná pro nás. Každopádně nějaký to překvapení tam určitě být může, ale doufejme, že to zvládneme. Já myslím, že by to mohlo být v pohodě. Řekni mužům, ať rychleji střílej a nevzdávají se lodi, ať za ní bojují, dokud se nepotopí. James Lawrence, americký námořní kapitán. Jeho poslední slova. Že tvým cílem je toto opevnění před smrtí. Takže, jednotky, jak vás rozložíme? No, dáme vás takhle sem. Jednoduše, takhle vás tam zakopem. Už vás máme konečně stejně s koněm, takže to je v pohodě. To mě zase tak už netrápí, když tak se někam převezu vás tam v lese, taky vás dám do skupinky samozřejmě. No a ten zbytek, co mi tady zbyl? Tak, co tady máme za jednotky? Ruční možníř. Tak možníře dáme, jaký máte dostřel? Nic moc, aby vás dal takhle za dělíčko. Do dvou řad. Granátníky dáme za ně. No, vás bych dal takhle, nebudu tu úplně hrotit, jenom prostě nějak to tady zorganizujeme, protože jak se to bude předělávat, takže vás dáme takhle někam dozadu, třeba byste to tam kryli, kdyby náhodou na nás vyjel někdo zadu. Tak, jdeme na to. Takže jízda se musí rychle přesunout na úplně druhou stranu, protože tam jede dělo a dělo my ho chceme dát pryč, samozřejmě. Takže jedeme takhle někam sem, hodně rychle. Úplně nechci, abyste to brali skrz ty hradby. Tak, naše děla.
Co dělají naše děla? Naše děla střílí. Nestřílí, proč nestřílí? Střílíte. No, to si píš, že střílíš. Dělové koule, jasně, že budeme střílet dělovýma koulama, nebudeme po ní házet nějaký vidličky. Tak, jedem. Trošku to zrychlíme. My jsme se to vůbec dočkali, co vy děláte? Pochodujete někam nebo stojí? Pochodou, pomalu pochodou, oni se nebojí, že jo? Čeho by se báli? Kdo by na ně mohl zautočit? Co pá, že jo? Zasednout, jasně, že budeme útočit. Formace, jedem, pohyb, neflákáme se. Tak, 12 liberní dělostřelectvo bude za chvíli pochováno. Je mi líto, jedem, Tak to je nepříjemné, počkej, zpomal. Tak to je nepříjemné, spokojená aktivní. Vy nás vyjeli, chuligáni. No tak počkej. Tak to je trošku čára přes rozpočet, nevadí. Ať to není takhle zezadu nějak, ať tam neděláte trošku nepechu, jedem, oši. Co, probějete se skrz? Jste byl některý strach z útoku z boku, ano, to je ono to, co chceme provést. Machinace z boku. Ha, ha, ha. 27-20. Nás je víc. Oni mají menší jednotky. Oni mají maximálně, no, měli celkem 60 mužů. Máme už taky, koukám, 58 mužů. 19 plus 25. No, mají jich dost. Spokojení. Stále jsou spokojení. Já bych byl rád, kdyby trošku byli nespokojení. Kdyby trošku... Jak to tady probíte? A obklopte úplně ze všech stran, ať jsou sevření. No, to jsem právě nechtěl úplně. To je špatné, já tam budu muset poslat naše jednotky, které se o to budou muset postarat. A nebo ne, zavolíme k strategickému ústupu. Co to je zač? Co vy teď děláte? Co teď dělají děla? Proč jeli tak dopředu? Aha, tak nic, tak bude uprchnout, tak bohužel. Nevadí. O to větší bude odplata, nikdo nepřežije. Ne, nespěcháme. A ty tak jedeš? Ne, ty nebudeš střílet, ty budeš nasazovat koně. Tak, jedem. Kde pak je teďko to jejich jízda? Jo, ona tady je pro nás sleduje. Asi vypadá to, že jo, to nevadí, to mi celkem vyhovuje. Protože myslím, že jsme připravený na jízdu. Takže jízda, ať si dělá, co chce. Budíš. A chci naopak vás, který si přesunul trošku jíst dopředu. Jízda je zatím stále daleko, což je úplně optimální. A tady vidím nějaké jednotky, které jsou nečené. Jezdecký regiment. Fuck that shit. Jakože poblíž budou muset být připravené nějaké jednotky, které to budou muset krýt. Takže, jedem, běžíme. Jak to, že nemůžete zapnout karé? No, budete muset zapnout karé. Nemůžete zapnout karé, proč? Vy můžete. Proč ty druhý do prdele nemůžou zapnout karé? Abych prosil karé. Tak. Fire. Vlaky postřílejte tak jako tak, no, boha. Tak, přesně nám tam najeli úplně krásně. No, to nestřílejte přes ně. To ne. Střílejte, abyste střílel někam dozadu. Čertové, hlavně nestřílejte přes naše jednotky. 27, no, fajn. Tak, ty umřou. Jednoduchý. Co, ještě jsou stabilní? Jsou v rozpacích. A už jsou rozprášení. Stabilní střílejte 20, půlka mrtvá a nám zemřelo. Kolik mužů? Nikdo nám nezemřel. Super, skvělý. Tak, karé zrušit. Nikam nejdeme. Naopak budeme seřazeni a budeme vyčkávat strategicky. Co vy? Rozprášení, OK. Tam ty zdrhaj, OK. Pum. Hele. Proč nejít blíž? Zaháknout? Jdeme blíž, jdeme se podívat za nimi. Jedeme.
pojďte blíž taky, takhle třeba, to úplně jedno, jak se ředíte, to mi vůbec nejde. Jenom abyste mě vás měli trošku poblíž. Jinak kde mám generál? Generál je očividně dělostřelec, takže fajn. Hakapelitit, nebo jak se jmenuje, to je jich jízda. Půjdeme si blíž, jo, chceme rozstřílet, tak nic. Takže tak. Hakapelitit, rozbalit. Seředit. Vy se taky seřeďte. Tak a střílíme. Střílejte na jenkam. Jak to, že my jim třeba nemůžeme rozstřílet ty zdi? Jo, můžeme. No tak super, tak je rozstřílíme, ne? Jinak kam dostřelí kartáčová střela? A ne, dostřelí. Jenom jsem to zkusil. Jedem. 22% poškození. Střílíme. Hele, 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 jízda, jízda, jízda. Čekáme na ní. To by bylo optimální, kdyby nás zautočila. Oho, 31. No, to bude chvilku trvat asi. No, 40, to je docela dost dlouho to trvat, jo. Než takovýhle hradby rozstřílíme, no, kdo by to byl řekl, že to bude tak dlouho trvat, no jasný. Jsou pořádně masivní, teda když na nás stříleli, tak nám teda ty hradby tak dlouho nevydržely, aspoň takový byl můj pocit. Každopádně tady dělo střelstvo. Jo, to jsou ty posily, jasný, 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 zabít, zničit. Rošlehat. Tady jede nějaká jednotka. Na koho jede? My jsme na ní připraveni. Nic nedělej, stabilní, svěží. OK, fajn. A střel to je 12. Stále je 12. Jakých může být 12, když není střílí tolik jednotek? Stále je 12. A stojí. Co? Jak mi to vysvětlíte? Puf, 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 pár jich střílí. No, co teď? Stále je 12, tak jdeme blíž. Kolik jich je teď? Teď. Stále je 12. Neuvěřitelné. To je nějaký neprůstřelný Tomáš, tyjo, tam. Fajn. Máte to mít. Když to nejde po dobrým mušketama, tak to půjde po zlým. No, vída, vída. Sakra, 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 pauza. To jsem nečekal. Nebo teda, to jsem si nevšiml. Nauč. Nechtěl jsem úplně aktivovat to. Mod to, střelby, ale jo, jak jsme je rozsekali. Sice nemáme zrovna karé formaci, ale budíš. Aby dvě jednotky zdrhaj. Další jednotka. Postřílet. Ale já myslím, že to všechno přesuneme dopředu. Jdeme. A jde se na ně. No, hele, pojďte takhle sem. To je co? My ještě ne s mušketami, no, na ty si počkáme, počkej. Nikam nespěcháme, probijeme to všechno za chvíli. Našich jednotek je dost, no a vydá tady nějaký další. Hakapelitit. Zase to zapněte, nemáme na to čas, zapněte, nějak to tam pobijeme. To vyřešíme, nebudeme se s nima párat, ne, tady. Jedem. Prospacích, no, to bych prosil. Tak, dobrý. Zdrhaj, rozprášení. Tak, jedem. Nadšení, no, tak za chvíli nebudete nadšení. Takže do vás budeme střílet. 33. Pochodu k nám, super. Pod palbou 31. Trošku to zrychlíme ještě. 30, 27. Dobrý, super, 19. Za chvíli zdrhaj, OK. Zdrhaj, ještě neutíkaj, 11, 10, jo, drží jako docela vosto péro. Tak další, bum, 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 dovnitř. Tady, hele, hele, blíž se k nám.
Co? Mrtvý? Jasný. Další. Už mě nebavíte. Dáme to takhle, to je prostě jednodušší mi přijde. Když mám takovouhle přeslovku, co se s ním budeme párat? Proběhněte to skrz. Tak, natlačte na ně. No, vyda 20, hned jim to trošku tam kleslo. Každopádně se mi nelíbí, že tady na nás běží další. Hele, hele, ty už běží zpátky. Přišli, kouknou, a do prčic. A mizí pryč. Kámo, tam nejdem, jasný, chápu. Je jich tam moc. Tak, 7, dobrý, jdeme dál. Hradbami, jasný, protlačte to, kudy chcete, mě to je celkem jedno. Kašleme nějakou strategii, prostě se protlačíme dovnitř, naběhneme do budovy. Třeba sem, naběhněte do nějaký budovy hlavně, ježišmarja, choďte tam zvlášť. Co, jste v budově už? Jo, v pohodě, nechle je projít, jsem spokojený. Dobrá práce, uši. To je strategie jak fik tohle. Sakra. He, jo, dělá na nástří, no tak to je horší trošku. Obchytek smrti. Tak, 7 v rozpacích. 6, 5, 4... Teď. Zmoženit. Jo, oni bojují do posledního muže. Měštěné s mušketami. Měštěné s mušketami právě umřeli. Tak. Tak, pauzu. Hele, nebo ne, kašlem na to. Ty postříme, kdyby se mělo. Ah, tohle se mi ale nelíbí. Nebo ne. Zmasakrujte těma mušketama, to je jednodušší. Ten zbytek, jdete na tyhle ty chuligány. Pěkně přepněte na ty. No, vida. Jednoduchý. No, to už ani nemusíme nic zapínat. Přátelský generál zabit, super, dobrá práce, utíkej, utíkej, hotovo, vyřešeno. Tak ještě někdo zbyl, kdo by chtěl vysvětlit, jak se věci mají, co se děje. Budova obsazena, OK. Náhoda. Hrdinské vítězství, no bylo to taky zmatený, každopádně jsme strašnou převahu, takže bylo úplně jedno, jestli to tam, někdo to tam nepřežil, nebo tak nějak prostě, jednoduše jsme je tam nahrnuli všechny a ono se to nějak vyvrbilo, takže tak. O strategii teda asi nebylo moc řeč, ale mě to vůbec nevadí, protože ty ztráty se nějak zacálujou a co by ruská peněženka nezakryla, že jo? Ztráty, kolik jsme přišli, o kolik mužů jsme přišli? O 203 mužů, docela dost, ale hlavně, že jsme to dobili. Co ty tam ještě se tam krčíš vzadu, co? Bum. No, vida. Bum. Tak, hotovo. Rozbito, tuto budovu nemůžeme obsadit, protože na to nemám prachy, jasný. Chápu, získána vlastnost, oudě. Oblast obsazena, Finsko je naše, je super. Takže další oblast, která je naše, pak se nám nelíbilo tohle. Vojsko, kuš. No, vida, automaticky, vítězství, jeden muž, ztracen, dovnitř. Opravit, tak, jednoduchý, teďko. Teďko můžeme s nimi jednat o případných nějakých mírových dohodách. Protože teďko jsem celkem spokojený, dobil jsem se jednou v zemí. Možná bychom se ještě mohli vylodit. Cesta blokována? No nepovídej. Tady nějaké loďstvo, docela dost jednotek. Vojsko, jaké? No. Ale já bych to zatím nehrotil, takže zkusíme vzít. Na druhou stranu, co s tu armádou budeme dělat, že jo? Musíme na to nachytrou, že jo? Co s tu armádou tady budeme zbytečně platit?
nebo se Švédy zatočit jednou provždy. Nevím, ještě si to rozmyslím, zatím nebudem dělat nic. Zatím jsem se chtěl přesunout sem. A je to tady. Mamelučtí chuligáni se nám blíží k našemu městu, což nám vůbec zas tak moc nevadí. Protože tady máme dost jednotek a jsme na ně připraveni, takže necháme je bejt. Perzie vyčkává strategicky. Tady zmizela. Dobrá. Budíš. Třeba tady Čečna je úplně nechráněná. Uvidíme, jak se nám to vyvine. No, ale od někaď bych rád poslal armádu někam pryč. Jakože nemáme co poslat, protože všechno se nám přesunulo sem dolů, kde to ale budeme potřebovat, protože budeme bojovat s těmi povstalci. Takže ukončíme tak, počkáme se na povstalce, jestli budou útočit, jakože doufám, že útočit budou. Jo, tady ten náš padouch, který se postará o tohohle chuligána, který nám tady stojí už jenom kousek a budeme ho zkusit zastřelit. No a jinak uvidíme teda, jak budou silní ti vzbouřenci. Ale myslím si, že by to taky nemělo být žádný nic moc silného, přece jenom jsou to jenom vzbouřenci, ty zas tak silné jednotky by mít neměly. Ale necháme se překvapit. Ajajaj, loďstvo. Loďstvo. No, zajímavé. Hele, bitku na moři jsme v Empirech měli vůbec? To já vůbec netuším. Každopádně máme tady docela slabé lodě, takže myslím, že to nezvládneme. Každopádně já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Takže jednoduše necháme se to na příští díl. Určitě bych si zkusil bojovat na bitevní mapě. V každém případě necháme se to až na příště. Takže pište komentáře, lajkujte, sdílejte a nezapomeňte ani odbírat, pokud jste tak ještě neučinili. Hoďte taky like na můj Facebooku stránku Mircek LP. No a já se na vás budu těšit do dalšího videa, ať už to bude Empire, anebo jakýkoliv jiný let's play. Takže zatím zdarec meček.